Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa, u nového vlogu. A tenhle vlog bude možná trošičku speciální, nebo aspoň pro nás ano, protože my jsme nakonec koupili last minute a letíme letadlem. A kam, to vám asi ještě neřeknu, nechám si to do průběhu tohohle videa. A říkala jsem si, že tak zaznamenám naší cestu, protože dneska je vlastně den před odletem, je dneska 30. července a my jsme teda koupili last minute a původně jsme váhali, jestli někam pojedeme nebo ne, ale jelikož jsme vlastně na začátku roku začali pomalu uvažovat o stěhování, tak jsme si letos žádnou dovčů nekupovali, protože jsme nevěděli vlastně, kdy se přesně budeme stěhovat, jak to vyjde, jak to budu mít já v práci, a tak nějak prostě celkově jsme říkali, že to necháme když tak na poslední chvíli, a podařilo se nám. Takže nakonec i přes všechny takhle tyhle batálie odlítáme pryč. Pro mě to je úplně první jízda letadlem a začala jsem tady pomalu žehlit, začnu se pomalu balit a tak nějak vás zkusím vzít na tu naší cestu sebou a doufám, že z toho teda něco bude. Takže jedeme na týden, tak nepotřebujeme moc věcí, moc toho nechystám a tak. Jediná moje taktika, vzhledem k tomu, že v Praze teď hodně ztrácejí kufry, ale my sice z Prahy neletíme, tak jsem si říkala, že naše kufry nabalím půl na půl. To znamená, aby prostě dvě jeden z nich nádu ztratili, tak ať v druhém kufru něco najdem. Takže takový je asi momentální plán. Já si jdu najít všechny naše věci, které chci vzít sebou, a jdem pomaličku balit. Zítra ráno jedeme na letiště, na vlak, prvně na autobus, na letiště a pak letíme. Já jsem právě začala s Frantou balit nějaké věci. Zatím hlavně věci, které půjdou do odbaveného kufru, takže jsou v nich takové věci, které prostě, když by náhodou chyběly, tak se nic nestane. Boty do vody, byť sice pojedeme na písečnou pláž, tak prostě písek pálí, takže bereme naše klasické, co s náma jezdili vždycky do Chorvatska. Šnorchly, brýle, nevím. A plavky, a s tím, že jedny plavky máme ještě u Franty, u jeho mamky, jak jsme teď byli, tak oni mají bazén, takže jedny mám tam, takže ty tam vyzvednu, my tam stejně jedeme dneska spát. A já jsem si vzala jedny, dvoje, troje, čtyři šaty, plus jedny dlouhý šaty, a kdyby jsme šli třeba na nějakou promenádu, Franta tu má trika, nějaký spodní prádlo, a kraťase. No a rozhodli jsme se, že si vezmeme aspoň jednu šťávu. Byť my bychom měli mít all inclusive s pitím, tak si neby neměl být bar na pláži. Takže aby jsme nemuseli pořád lítat, říkali jsme si, že si uděláme aspoň nějaký pití. Mám tady zatím nějaký hřeben, kostky, biolit, osmý směrky. Něco z léku, hlavně na uší, že jo, i když jako to je spíš na mas, ale taky to pomáhá. Mám tady i do nosu, nepředpokládám, že to bude třeba hlavně na oči, fenisto, na štípence, brufen, a to jsou taky kapky do uší. Klasika, nějaká kosmetika, ale sprchače a tak zase nemáme tady, takže to budeme dobalovat. To všechno dáme prostě do toho odbaveného zavazadla, nebudeme to tahat sebou. Zaprvé by nám nevyšly limity a do kufru se to vleze. Radši bereme osušky, nejsme si jistí, jak je to v hotelu, nechcem už to teďkom zjišťovat, takže bereme dvě rychlosnoucí, dvě klasický, a koupili jsme si plážovou deku, protože žádnou nemáme a myslím, že ji využijeme i jako na zahradě nebo tak, když někam pojedem, takže nevidím důvod, proč to nevzít. Takže takhle zatím vypadá nějak naše balení. Tak, my jsme se pustili do focení klubíček na novém pozadí, tak teď tady mám všechny takhle ještě taková jedna pracovní povinnost před odletem.
Já vás všechny moc vítám na Malorce. A my jsme nakonec odletěli na Malorku, byť původně nebylo moc v plánu jít někam na dovolenou, tak nakonec jsme to tak zvolili. Odpočinek oba dva potřebujeme, takže jsme teďkom tady. Zatím naše první dojmy, nebo aspoň za mě, jako plně v pohodě. A na to, jaký recenze rozporuplný se objevovaly na tenhle hotel, tak musím říct, že jsme velmi, nebo já jsem velmi spokojená. Samozřejmě je to tady maličký, ale nepotřebujete mít jako obrovský letiště, kde máte rozdělené všechny možné místnosti. Je to tady jediné, co je trošku složitější, je stravování, protože ne všechno probíhá tady v budově a musíte si dojít třeba někam jinam, takže v tom je to za mě možná horší, nevím, jak to úplně nazvat. Samozřejmě je to prostě kousek, jo, takže není to nic, co by nějakým způsobem kazilo dojem z celý dovči. Co se týká letadla, pro mě to byl úplně první let letadlem. Nedělalo mě to extra dobře, začátku se nebyla schopna se vůbec dívat z okýnka, takže to bylo takový, jako nezvracela jsem nic, a bylo to takový horší, než jsem si zvykla, pak to bylo v pohodě, letěli jsme, paráda, až na přistávání, kde teda jsme potkali, nebo vznikly docela turbulence, takže jsme měli propady, což mě už moc dobře nedělalo, takže tam už jsem se cítila trošku tak jako... No, jak to mám říct, ne úplně dobře, ale zvládla jsem to. Cestu zpátky zvládnu určitě taky, ale nevím, jestli létání je úplně způsob dopravy, který mě naprosto vyhovuje. Uvidíme, jaký to bude, až se budeme vracet příští týden zpátky. Jsme tady jenom na týden, úplně to stačí na to zrelaxování. A pak nás zase čeká vklad a spousta jiných věcí, takže jsem si říkala, že vám zkusím něco z toho natočit. Myslím si, že toho moc nebude, tak uvidíme, co z toho vlogu vlastně vznikne. Třeba mě časem něco napadne a něco vám tady ještě povím, ukážu a tak. Takže musíme to zatím prvně odzkoušet, jsme tady asi 10 minut. Tak hlásím, že v rámci All Inclusive je tady ten výborný drink San Francisco, který tuze pochvalují, pak mají Blue Lagoon a ještě nějaké další, které jsou v rámci ceny, ale pecka, parada, jdem si zahrát kostky. My jsme včera měli krásný zážitek z Racky, zkusím vám tady někde hodit záběr. Já se na Racky zvykla, v Chorvatsku byli docela jako pravidelně. A já neříkám, kradli jídlo, které zůstalo někde položené, to znamená, že jste třeba měli v restauraci na venku jídlo, tak třeba kolikrát přiletěli, ukradli nějaký páreček nebo tak. Ale aby Racci lezli někomu do tašek a vyhrabávali jídlo, to jsem teda ještě upřímně neviděla. Takže včera si stihli ulovit chipsy a stihli se tam o ně docela dost porvat. Takže to bylo docela zajímavé, musím říct, že to jsem ještě nezažila. A včera, jak jsme byli u moře, tak jsme zjistili, že do jedné pasáže jít nechcem. Je to tam tak vybojkovaný na té pláži a vlastně často se tam vracejí na skútru. Takže za prvý to tam nemá nikde nějak extra označený, to jsme pochopili v průběhu. A za další to bylo takový nepříjemný, takže dneska půjdeme trošičku na jinou stranu, protože tam to bude lepší. Já jsem dneska večer nemohla spát, protože víte, jak je to na hotelu. Bývá tady docela rámus, takže jsem se večer vrhla do háčkování. Mám tady tohle klubičko, který jsem si namotala. Každopádně po cestě v kufru to moc nepřežilo. Já teda nemám žádnou takovouhle velkou misku, takže jsem ho musela vést, jak to šlo, no celý se takhle jako rozpadlo. Ale konečně realizuju svůj nápad s šátkem,
protože už dlouho v hlavě nosím takový vzorky, který jsem chtěla zpracovat a neměla jsem na to absolutně čas. Takže jsem se včera pustila aspoň do takového kousíčku. Takže na tom pomalinku, ale jistě pracuju a doufám, že se s vámi pak podělím i o hotový výsledek, že to nebude trvat zase třeba rok nebo dva. Chtěla bych to i sepsat a návod potom dát do prodeje. Ale uvidíme, jak to dopadne reálně, zatím jsem strašně velmi spokojená a hodně se mi to líbí, takže to je super. A dnes máme schůzku s delegátkou, takže máme trošku jiný plán na den. I vzhledem k tomu, že dneska má být až 40 stupňů, tak jsme říkali, že půjdeme na pláž asi dopoledne. Pak půjdeme nějak prostě v popolední se najíst. A ve 4 vlastně máme schůzku s delegátkou, takže nám to tak akorát vyjde a pak se třeba vrátíme k moři zase večer. Je to tady, mám další uzlík na svém šátku a mimochodem ten háček sladěný nebyl úplně původně v plánu. Tak my jsme pochodili po obchůdcích, zkusím vám tady někde třeba nahrát nějaký fotky, co jsme tam viděli a měli tam i třeba metr s těmi jejich vzory. Každopádně my jsme se rozhodli ochutnat něco jejich, asi zřejmě trošku místního. A my většinou všude, kde jsme, ochutnáváme bramburky a měli jsme chuť, nebo já hlavně na džus. Takže tenhle, myslím, stál do 2 eur. Tyhle čipsy stály, myslím, 2,07 euro s nějakým přichutěm sendviče. A pro zajímavost, tady tyhle si 300 gramový obyčejný solený. Jsou tam teda dva balíčky. Je to jak kdyby takový otevřený a mají v tom dva balíky 300 gramů. Stály, myslím, nějak euro 50, jo, takže taková cenový rozdíl, musím říct, že celkově mi přijde něco levnější, něco dražší, koukala jsem se i na nějaký prací prášky a tak z dálky, nebo na nějaký salámy a ovoce, takže to tak jako půl na půl, něco seženete líp tady, něco líp tam, každopádně jako určitě nebudeme převážet nějaký šílenosti. Jinak musím říct, že co se lidí týká, neskutečně milí, příjemní, ochotní a paní prodavačka v obchodě, byli jsme totiž v supermarketu, jo, ty cenovky jsou jiný a ty supermarkety jsou tak jako schovaný, ale koupíte tam třeba i ty chipsy o euro a tak levnější. Paní prodavačka si zpívala, což by se asi v Česku v životě nestalo. Musím říct, že tady mám z toho dobrý pocit, je tady dobrá energie z těch lidí, fakt je to velmi příjemný. A každopádně říkala jsem si, že pro nás je to teďkom ani ne půlka dovčí samozřejmě, ale takhle nějak takového prozkoumávání a poznávání asi všechno teďkom. A my potom budeme nějak další dny, samozřejmě máme nějaké své plány, takže jsem si říkala, že bych natočila zase později. No a co pak pokoupíme nějaký zajímavý věci, tak vám třeba pak ukážu. A určitě jsem se tam koukala, mají tam fakt jako hezký i sponky s těmi nádhernými vzory, fakt jako paráda, takže bude těžký vybírat něco, co bychom přivezli jako suvenýry, protože většinou máme takovou tradici, že kdokoliv z nás někam jede, tak přiveze aspoň nějakou maličkost, vozíme si často bramburky, právě je to takový mezi námi, anebo třeba u Franty si hodně vozí náramky. Na druhou stranu si myslím, že někteří už těch náramků mají tolik, že asi já náramky úplně vybírat nebudu. Já teda nevozím magnetky, vozím magnetku pro nás, takže si nějakou vyberem, ale ostatním nevozím, protože já to beru tak, že si schovávám magnetky míst, kde jsme byli jako my.
a ne kde byli ostatní, aby se mi to úplně nepletlo. Takže tak, já se s vámi ale pro tohle video rozloučím s krásným drinkem San Francisco, který jsme zjistili, že je nealkoholický, když jsme si mysleli, že je alko, takže proto jsme se z něho neopili a proto mě chutná, protože já teda alko vůbec nemám ráda. Tak vám přeju na zdraví a vidíme se zase příště u dalšího videa, u dalšího vlogu. Mějte se hezky, ahoj!